Pokud to nevíte, v roce 2018 jsem si nechal implantovat jeden NFC čip a v roce 2020 další. Mám je vlastně tady na rukou a ještě jsem si to sám zvýraznil tetováním, ať vím přesně, kde se nachází a můžu je jednoduše využívat. Já bych chtěl mluvit o tomhle tématu, co se updatelo, co se změnilo, co se zlepšilo, co se teď třeba prodává a jak je já sám využívám, protože jsem tady na to téma dělal už pár let na zpátek nějaký videa. Poslední video bylo v roce 2020. Může být? Tak připravu ne můžu no. tak 3 2 1 teď Nebolí to moc no. Ale je tady spoustu z vás nových na tomhle kanále, který vůbec neví, že mám implantovaný NFC čipy. Vůbec vlastně nevíte, jak to probíhá, jak to funguje. A dodneška mi chodí furt zprávy, ať natočím nějaký video, kde jako zmíním, co je novýho, a jak je využívám, jak to update. Nebo je prostě udělat nějaký jako update video, jo, nějaký novinky ohledně toho a tak podobně. Jak jsem si řekl, že dneska je čas a popovídáme si o mých dvou NFC čipech, který jsem si nechal v roce 2018 a 2020 implantovat. Možná to bylo 2019, už se nic nemyslím. První věc, první čip, který jsem si nechal implantovat, je v levé ruce a dal jsem si ho tady na to místo, protože je to takový nejvíc v pohodě místo. Tady se nenachází jakoby nic důležitýho, kde by to nějak překáželo. Další místo se ještě ten čip dává sem. To je taky jeden spot, ale tady jsem to moc dávat nechtěl, tady to mám osobně tvrdý a tady mi to přišlo lepší. Takže v obě ruce jsem zvolil takhle a mám to vlastně na stejných místech na obou rukou. První čip, ten jsem si pořídil od firmy, která se jmenuje Dangerous Things, který jsou tím letím asi byli první, co začali prodávat tyhle ty čipy. Tyhle čipy se dneska dají objednat i třeba z Německa, z e-shopu Digivel, který normálně jako dovezou do Čech, máte to tu do pár dnů a můžete si pak zajít někam si ho dát implantovat. V tom prvním videu, který jsem točil, tak jsem měl i super rozhovor s Šimonem z Helu, který mi právě implantoval tenhle ten čip. No, tak ta implantace toho čipu je vlastně bezpečná v oblasti těch těžkých modifikací, to patří k věcem, s nejsou prakticky žádný problémy. Největší problémy lidi vlastně bývají s tím, Vždycky mají trošku tlustší kůži, že vlastně uh, potom to čtetí zařízení špatně snímá ten čip, takže si třeba na tu ruku musí zatlačit, aby ho vytlačili ven ten čip, ale takový problém, že by, s tím byla nějak, že by ten člověk to měl nějakou infekci, jo, nebo že by se to nějak problematicky hojilo, přeizvilo se to, něco takového, to se, to se nestává. Samotná ta aplikace je velice rychlá, to místo se vydezinfikuje, označí se místo, kam by měl být správně ten čip implantovaný, uh, vezme se ten aplikátor vlastně vpíchne se do podkoží, vytlačí se ven ten čip, zastaví se krvácení tlakem a je to to celý, je to záležitost pár vteřin v závislosti na tom, jak moc se ostrá ta aplikační jehla a jak moc máš pro kůži. A jestli se nepletu, tak mi ten čip vyšel na 2500 plus, pokud si pamatuju správně, 1500 byla ta implantace, takže dohromady to vyšlo na 4000, asi cca a ten druhý chips je Vivoký Spark, který už nevím, jestli se vůbec prodává, teď už existuje lepší Vivoký, ale ten Vivoký, nevím, ještě vám k tomu něco řeknu. Ale to byl Vivoký Spark, který je vlastně určený čistě prakticky jako vizitka, dá se říct, jo, říkali do budoucna, že tam bude víc věcí, ale stále je to jenom vizitka, už je to 4-3 roky, nic se nezměnilo, takže ten stál taky okolo 2000 a ten jsem si nechal implantovat tady v Plzni, myslím si, že za 5 kilo, jo, takže prostě to nebylo nic extra, nebylo to v helu a tak dál. Co si pamatuju správně, tak v paralelní polis, což je vlastně taková velmi zajímavá věc v Praze, tak se konaly takový jako každoroční implantáty čipů, kde jste si zašli, oni objednali velké množství čipů a vy jste si to mohli nechat dát a pak s tím fungovat, protože i tam můžete platit právě tím čipem třeba kafe, jo, mají prostě bitcoinový kafe a tak dál. Nevím, jestli tohle dělají vůbec dneska, nejsem si úplně jistý. Vím, že tohle dřív jelo, ale teď mi přijde, že celkově ty čipy nějakým způsobem už to moc lidí neřeší. Nějak jako, ty novinky ohledně toho padly. Mně přišlo, že 218 až 220 se to hrotilo, furt vznikaly nové věci a teď je nějaký jako ticho posledních pár let, že už nic jako novýho nevzniká. Takže to je jenom věc, kterou jsem chtěl jako takhle zmínit. Na co já osobně využívám na levém chipu v levé ruce, mám odkaz na svoje YouTube, takže když si vodevdu, když si k tomu přiložím telefon, tak se mi otevře moje YouTube, což je takový zase vlastně něco jako vizitka, ale jenom YouTube. A na té pravé ruce mám přímo tu vyvoký vizitku, která je s tím vyvoký spárkem párkem uh, párovaná, takže tam mám nastavený prostě webovku, kde mám svoje kontakty, e-mail, jméno, fotku a tak podobně. Že to je jako to, co na nich teď z tu letu chvíli mám. Experimentoval jsem s tím, že si můžu tím rozsvítit světla v chytré domácnosti, můžu si tím zapnout kom, když si to nastavím přes telefon, co to vlastně NFCčkově bude dělat. Kdybych měl auto a chytrej zámek a tak podobně, tak si můžu nastavit, že se mi tím čipem odemkne auto, znastartuje e, se a tak podobně, nebo kdybych měl chytrej zámek doma, tak si s tím můžu odemykat dveře a nemusím vůbec u sebe nosit klíč, protože ho mám prakticky v ruce. Jo, moje ruka by byla klíč. Ale problém je, že tyhle ty věci stojí raketu. Jo, ten zámek chytrej, ten, nad který jsem koukal a chtěl jsem, tak stál asi 15 tisíc, což se mi úplně nechce dávat za zámek, ale jo, dá se s ním dělat spoustu věcí. Je to vlastně jenom na vaší kreativitě, tím, jak jste technicky schopný, protože ty věci musíte propojovat, spárovat, využívat víc aplikací a tak podobně. Je to docela bolest něco takového nastavovat, ale jak se do toho dostanete, tak si s tím můžete nastavit docela zajímavé věci. někdo to má nastavený, že naskenuje ruku a vlastně dílí takhle gest Wi-Fi pro hosty a tak podobně, jako spousta věcí se s tím dá nastavit, nebo pokud chodíte třeba do gymu a máte kartu, přístupovou kartu do toho gymu, kde je NFC, tak si to NFC z té karty můžete klonovat a dát si ho na ten chip a vlastně vstupovou kartu do gymu nebo jakýkoliv jiného baráku budete mít v ruce a nepotřebujete mít prostě tu kartu u sebe a máte jenom ruku na které je ta karta. Co je teď konc novýho, tak teď existují už, nějak, už nějaký nový čipy a já teď konc zabroušené moje očko na Valetmore. Valetmore je totiž čip, s kterým už můžete platit. Je to normálně peněženka, funguje to prakticky jako Revolut, implantujete si to do ruky, sparujete si, sparujete si to s aplikací, nahrajete si na tom peníze a můžete s tím čipem platit všude. Můžete jít do sámošky za rohem a koupit si za to pět rohlíků. Nebo jít do byly a udělat nákup za 2000. Úplně cajk. Tenhle ten čip právě funguje všude a funguje to jako Revolut. Stojí 250 euro, takže to není zase nějaká jako raketa. Nejsem si úplně jistý, jak tenhle ten čip dlouho vydrží, jak dlouho bude fungovat nevím, ale vím, že ten, co mám já, protože to jsou jenom jako takový data chipy kam můžu nahrát několik bajtů dat a ty prakticky vydrží celý život. Jo, jsou i odolný, takže i kdybych dělal náročné sporty, což nehrozí, tak by se nemělo nic stát a kdybych bych si třeba zlámal ruku. Je to pevný, pořádný, prostě. Nemůže se to jako jen tak rozbít v tvoji ruce, aniž by se o to snažil. Jo, asi takhle bych to popsal, prostě vydrží to dlouho. Komentáře u těle těch předchozích videí, které jsem točil, to je znak šelmy. Teď tě budou sledovat a tak podobně. Kámo, víte, jak funguje NFCčko? Přes NFCčko nejde sledovat lidi. Ten čip se aktivuje v moment, kdy se k němu přiloží telefon, protože jinak ho nic nemá. Moje krev ho nenapájí, nebo moje tělesná teplota. To prostě takhle nefunguje. Ten čip se jenom aktivuje, když se k němu při, přidá telefon a takhle se vycucnou data a to je všechno. A pak se ten čip zase vypne. Teď není aktivní, protože jeho nic nemá co napájet, jo? Prostě absolutně basic NFC funkce, jak funguje NFC. Takže ne, není to zádný, žádný, znak šelmy, není to žádný kámo sledování od vlády, nic takového, dal jsem si to dobrovolně, protože jsem obrovský fanoušek technologií a přišlo mi to hrozně cool a chtěl jsem to prostě vyzkoušet. Jo? A je to docela dobrý, jak se tomu říká, jako conversation starter. Jo? Prostě kámo, piješ v baru a řekneš, já mám implantovaný čip, máš na tři hodiny téma, o čem se bavit. <laughs> prostě, takhle to funguje, kam. To byl jenom takový příklad, nikdy se mi to nestalo, ale takhle to nějak funguje. Takže já mám teď to na Valetmore, který už není jako klasický čip, protože tenhle ten čip se implantuje přes uh, jakoby jehlu, je to taková velká jehla a ten čip se skrz tu jehlu jakoby vsune pod tu kůži, ale tenhle ten novej není klasický čip, jako nějaký oválný nebo něco taky, jo, ale je to spíš taková jako, jak to říct, jako takový, k čemu to můžu přirovnat? Takový tenkej Plíšek, jo, jaký kousek plíšku a tady už to nefunguje přes injekci, ale musí se ta kůže jakoby naříznout a pak se to tam zasunout. Jo, takže už musíte jít fakt za někým, kdo ví, co dělá, protože to není úplně nějak jako snadná věc, že byste si to udělali doma. Samozřejmě k těm, čipům vám dají i návod, jak si to udělat doma, ale velmi několikrát a velmi jasně tam píšou, ať jdeš za profesionálem a doma to neděláš, ale můžeš to udělat i doma. Jo, ale asi to nedoporučuju, děte s tím někam, si to budete chtít udělat. A vlastně, kdyby se cokoliv stalo, jak tímhle, tím valetmorem nebo s těma mýma dvouma, tak jediný, co stačí, je tady malinko naříznout kůži a ten čip takhle vytlačit. Jo? Zase nedělal bych to doma, šel bych za někým, ale není to nic, že bych to ze svého těla nemohl vyndat. Je to úplně v pohodě. S těma čipama jsem i letěl, nic se nestalo, nikdo mě nezaregistroval na kontrole na letišti, takže taky cajk, protože tam je tolik kovů, jako když máte plombu v puse, takže se nic nestane. A dokonce jsem byl i na MRI, nebo jak se tomu říká, prostě na tom skenování hlavy. A taky cajk, jo? Nikdo to neřešil. Byl jsem i na rentgenu u zubaře, u doktora, pohoda. Nikomu ten čip nevadil. Bylo super ho na tej fotce vidět, ale... <laughs> to bylo skvělý na tom rentgenu. Takže prostě ni ničemu to nevadí, ten čip, jo? Je to tak malý, že to nevadí jak na rentgenech, na letištích, na kontrolách, nebo kdekoliv u doktora budete. Prostě nevadí to. Akorát je dobrý to zmínit dopředu, ale ne nemělo by to nikde vadit, protože já osobně nemám zkušenost s tím, že by to někde vadilo. Takže jako ten svět těch čipů se teď mi přijde trošku zastavil. Jako firmy Dangerous Things a Valetmore, spoustu dalších těch výrobců čipů furt funguje, furt jako prodávají věci, ale nepřijdeme, že by teď bylo něco jako brutálně nového, něco, co by stálo za velkou zmínku. Jediný, co tak je ten Valetmore, s kterým můžete platit a funguje jako revolut. To mi přijde jako velmi Super věc a plánuju si ho v budoucnu pořídit, protože, kámo, chci přijít do sámošky a zaplatit mojí rukou. Je to prostě hrozně cool. Já si pamatuju, že Dangerous Things, ještě než existoval ten Valetmore, tak vlastně dělali čip ve stylu, že jste jim poslali do Ameriky vaší platební kartu. Oni odřízli to NFCčko vevnitř, upravili to, zabalili to a poslali vám to v čipu, abyste si ho mohli implantovat. Ale tam bylo několik problémů. První je ta, že posíláte vaší platební kartu přesně někam pryč, jo? co se může stát, nevíš. A další problém, který je za mě ještě větší, je ten, že jako by platební karty nevydrží do nekonečna. Jo, mají splatnost třeba 3-4 roky, nebo kolik to přesně u těch karet je. A prostě za 3-4 roky byste si ten čip museli vyndat z ruky. Takže tady to za mě nedávalo úplně smysl tohle dělat, ale teď tady naštěstí právě existuje ten Valetmore, který asi vydrží, dokud, dokud, ta služba prostě bude fungovat a vypadá to, že stále funguje. Takže už existuje několik let a furt je to cajk. Jo, prodávají dokonce i chipy, které teď nově jsou obohacený ještě letkou, takže když k tomu přiložíte telefon, tak se pod tou kůží rozsvítí, což je docela cool, ale vždycky, pokud nechcete implantovat pod kůži s nějaký čip nebo něco takového, tak si můžete pořídit kamo NFC samolepku, NFC prsten, dělají i NFC nechty, takže jako kdekoliv můžete mít NFC, nemusíte si ho dávat pod kůži, pokud chcete úplně stejnou funkcionalitu. Jo, pod tu kůži je to prostě jenom, pokud jsi tak hustej a věříš technologii a miluješ technologie a tak podobně, tak to chceš zkusit, ale pokud nechceš, tak máš tady prostě úplně jiný NFC možnosti, který si můžeš pořídit. Ze začátku, když se ten čip vlastně implantuje, tak je docela problém s tím to načíst. Ono to pár týdnů trvá, než si tělo na to zvykne. A jako ono ze začátku, co, co, se, co si pamatuju, tak je to obalený jako tukem. To čtení nefunguje tak často, jako musíte fakt se snažit to přiložit správně. Po několika týdnech je tohle lepší, ale není to tak, že byste telefon jenom přiložili takhle na rychlo a hned se to naskenovalo. Občas se vám to povede, když přesně víte, kde na vašem telefonu je NFC, tak to můžete na skenovat velmi rychle, ale pokud to nevíte, tak často budete takhle hledat a jenom jako zkoušet, jestli to načte. Ale když víte přesně, kde je NFCčko na iPhoneu, jestli se nepletu, tak je úplně na levé straně, takhle nahoře a tady na Google Pixelu ho mám přímo vlastně na tom Google logu, co jsem pochopil, jo? Takže když člověk ví, kde je, tak to načte rychle, ale ze začátku to nemusí ani načíst, protože je to obalený tukem a tělo se s tím ještě nějakým způsobem jako vypořádává, než si na to zvykne a jak si na to zvykne, tak můžete načítat úplně v pohodě a už to bude fungovat. Pod kůží to nebolí, na dotek je to malinko cítit, ale nic to nebolí, jakkoliv ohnu ruku, jo? prakticky to tam jako necítím, cítím to jenom, když se to takhle dotknu. Je to prakticky jako asi, asi, bych dokázal říct, že to je prakticky stejný způsob čipu, který má váš pes. Jo, protože na tom čipu jsou taky uloženy jenom nějaké informace, data, aby se zjistilo, čí ten pes je. A tohle je vlastně úplně to samé, jenom vy si sem můžete nahrát jakýkoliv data chcete. Můžete si sem nahrát webovku, e, odevření aplikace, adresu, Google Street View, nastavení budíku, nastavení Wi-Fi, Bluetooth, všechno. Jo, jde tam nastavit hrozně moc věcí, ale většinou na ten čip jde nastavit jenom jedna věc. Protože když tam máte víc věcí, tak telefon neví, kterou věc hned aktivovat a aktivuje tu první, ale neaktivuje tu druhou. Jo, takže vždycky tam musíte mít jenom jednu věc na tom čipu, pokud chcete mít jenom, musíte to změnit a přepsat. Ale když si tady nastavím třeba já budíka, adresu na YouTube a můj telefonní kontakt, tak se odevře vždycky to, co je první. Takže budík. Jo? A to ostatní se nevodevře, protože to telefon prostě nedokáže takhle na přečíst a udělat všechno. Je to nějaký asi omezení softwaru, bych řekl, mohlo by to jít vyřešit, ale zatím ani v iOS, ani v Androidu tohle není. Takže tohle je furt ještě problém. A já si myslím, že jsem vám řekl takhle všechno. Jak jsem říkal, nic se nějak jako nezměnilo. Jediný, co teď existuje, tak je taky ten valet Moros, který můžete platit. Ale jinak mi přijde, že se teď ty čipy nějak zastavily a moc se nevz, nevzniká nic jako extra nového nebo něco, co by stálo za řeč. Pak dělají takový magnetky, to už ale bylo i předtím, magnetky, který si implantujete sem a vlastně jakýkoliv uh, kov zvednete, tak ho ucítíte jakoby ještě víc, protože se to malinko jako přilepí k tomu kovu a prej to zvyšuje to ty pocity toho doteku. Jo? Nevím, nikdy jsem to neměl, nevěděl jsem to u nikoho, jenom vím, že to existuje. Je to cool, ale asi bych si to nedával, nepřijde mi to tak jako extra zajímavý jako tyhle dva, který mám. Takže to je to asi takhle všechno. Já moc krát děkuju za podporu, děkuju za to, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud máte nějaké ještě otázky, které jsem vám tady nebo a nebo neřek, tak se zeptejte v komentářích, nebo se zeptejte na mém Patreonu, kde tohle video je zase s předstihem, protože všechny videa jsou tam alespoň o jeden den dřív, takže se připojí na můj Patreon. Děkuji. My se uvidíme u dalšího videa, do komentářů se zeptejte na co potřebujete a zatím. Čigo. Čekni G2, když se koupíš velmi věcí, tam peníze. Křesťanství, když se zrodil Ježíš až prostě po Egyptiany, Atlantidu a tak podobně. Prostě nějaký zmínky o tom, že existují mimozemšení už z dřívějších dob, který svítí přímo jako na ten křest. Je to z roku 1710 a je to nakreslený umělcem Aert de Gelde. Je nějaký lítací objekt na obloze a právě to taky vypadá jako ten klasický UFO sighting, který jako dostáváme, to vidění těch UFO. Země je přesně tady na tom místě, Pluto je prostě daleko a tak podobně, že má jako správně i ty délky a můžeme vidět, že tady jsou... Ale když si rozklikneme ten obrázek, tak to vypadá jako něco, co vídáme i dneska.